Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je docent Radim Valenčík a budeme se bavit nejenom o ekonomice, ale o všem, co nás teď provází současným životem, ale rád bych přivítal teď docenta Valenčíka, který se připojuje ze zahraničí, jak to bylo v nádherném českém filmu Tajemný hrad v Karpatech, ten zahraniční lék, tak pan Valenčík je taky v zahraničí teď na Slovensku. Takže pane docente, vítejte a přeji krásný dobrý večer. Ještě nedorazil. No tak on si šel odskočit, protože jsme před vysíláním spolu hovořili, takže doufám, že se nám co nevidě to zve. Už se slyším, jak tam přichází. No vy jste rychle udělali úvod. Takže dobrý večer všem. Ještě udejchanej. Tak. Tak já jsem tady prohlásil, že podobně jak ten hrabě Töleke z Töleke, nebo Töleke z Töleke, já teď nevím, nabízel tomu Horalovi ten zahraniční lék, tak ten Brzky říká, tady máte ten lék ze Slovenska, tak jsem taky říkal, že to dnešní vysílání je ze zahraničí, protože seš na Slovensku. A tak první otázka zní... No ještě jednu vteřinku, taky jsi mohl říct, že to bude přímo z ráje, tedy slovenského, že jo? To jsem nevěděl, já se chci zeptat jenom, jak se ti tam líbí, jak se tam máte. No tak tady je poměrně zajímavá situace, protože zaprvé tady je taková malinká hospůdka, která byla vždycky plná místních a místní už nemají peníze, takže tam nikdo nechodí. Yeah. Takže ten večerní kulturní program je zúžený, to je skoro škoda. Na druhé straně všichni se na současnou vládu, tu úřednickou v podstatě dívají tak, jak se na ně dívají a těší se na volby, doufají, že se něco změní. A ten vývoj preferencí těm současným mocným nahání trochu hrůzu, tak jsou zvědavý, co vymyslí, protože volby se rychle blíží. A jestli si naši posluchači všimli, a oni jsou velmi pozorní, tak si to určitě všimli. Náš pan prezident Pavel už dvakrát zabodoval. Napřed říkal, že by bylo dobré, aby až budou u nás volby, protože se asi předpokládá, že ten propad vlády bude pokračovat, tak aby se jí zúčastnili 16-letí. Asi si myslí, že je zmanipulují snadněji, asi nejsem zas tak úplně jist. On sám říkal, že teda když v těch 22 vstupoval do komunistické strany a do rozvědky, takže ještě nebyl dostatečně vyzrálý, ale teď o té mládeži řekl, že ty už budou vyzrálí v těch 16. Ano, to je pan prezident. A pak ještě vymyslel, že u nás budou volby po americku elektronicky, aby se dali snadněji sfalšovat. Teda to neřekl, ale všichni víme, jak to je. Takže vymýšlejou se tady tyhle věci. To by byl ještě optimistický scénář, protože někteří už uvažují přímo o tom, že prostě volby se překryjou nějakým horkým válečným konfliktem, aby mohl být vyvážen výjimečný stav a volby vůbec nemuseli být. Takže nás čekají dost riskantní doba. Musíme si naučit tu dobu přečíst a čelit. Tady na Slovensku se to nepodaří do té doby patrně udělat. A bude zajímavé, jak slovenské volby dopadnou a jaké grify se použijí k tomu, aby nevyhráli ti, kterým nasvědčují, jak se vyvíjí jejich preference, protože Ficovy preference rostou a velmi posílí po těch volbách. Takže to je tady, jinak tady je podobný počasí jako v Čechách, co sledují. Trošku víc tady prší, což je dobře, ale neprší za stolik, aby to znemožnilo sklízet úrodu. Úroda vypadá dobře. V lesích rostou houby, teď trošku přestali, ale předtím jsem jich našel dostatek, že jsem se zásobil na zbytek dovolené. No a já se, pokud si dobře pamatuju, tak si říkal, že jste někde na polských, blízko Polska, takže zjezdíte nakupovat do Polska, pane docente, tak jak to tam vypadá s tím nákupem v Polsku, co nám doporučoval třeba pan ministr, abychom tedy, když máme tady draho, abychom jezdili nakupovat do Polska, jako to dělá pan prezident. No, to by bylo nejlepší. Co nejhůř tady
zhoršit situaci tak, aby bylo možné veškeré obyvatelstvo vypudit do zahraničí. To by byl taky dobrý grif od naší vlády. To může říct jenom Magor, jo? Takovouhle věc. Je v Polsku o něco levněji, ne všechno. Kdo by tam chtěl nakupovat tvrdý alkohol, tak zjistí, že o to přijde dráž. Ceny v pohostinství také nejsou menší než u nás, ale zase asi nemůžu nechat ujít polský žurek, který s obrovskou chutí si tam vždycky dám. Já nevím, taková, co to je. To je velmi hustá polévka, je to na bázi kvásku, ale není to naše kyselo, není to jako nějako kyselné, ale je v tom velký kus klobásy a uvařené vejce a další věci. Ono jim to sloužilo jako polívka, která současně by měla dodat energii i bílkoviny na celý den, taková velmi prestižně plnohodnotná strava. Zajímavé je, že u nás nic podobného nemáme tady tohoto typu. Tak já bych... je to skutečně jejich národní jídlo a je to hodně dobrý jídlo, takže tam lze jet. Já kupuju pro děti vždycky krůvky tradičně, to jsou takový, nejsou to karamelky, karamelky jsou lepkavý, tohle se rozpadá, velmi to dětem chutná a i benzín je tam levnější. Ano, to jsem taky slyšel. Já teda, co se týče české kuchyně... No, ještě kdyby tam někdo jel, tak taková odlišnost od nás je, že oni prodávají kvašené okurky i mimo sezonu. Oni jsou schopni je tak zakonzervovat, že vydrží a uchovají si tu autenticitu kvašených okurek. No, já, co se týče ty výživné polivky, tak já si dám nejradši držkovou. A když vím, že to je jediný jídlo na další dobu, no, tak si k tomu dám housku. No a já bych ji nevyměnil, teda já považuji naši držkovou, teda když ji dělá Soňa doma, tak za nejlepší no, královnu polívky, za králu polívky, to je něco, já ji mám strašně rád. Ale chcete samozřejmě sehnat ty držky. Dneska no, už se ano. I držky shánějí poměrně obtížně, občas prodávají takový ty sklovity, který se vám rozpustí, ne, to jsou vlastně musí... takový podvod, který se nedá kupovat. Ona ví, jaký má kupovat, pak se to teda několik hodin vaří, ale jdeme na zídla, jdeme pryč. Co říkáte na to, že současná vláda si nám tady zatěla takovou sekeru, jakou jsme tady neměli za žádné jiné předešlé vlády, a to ani za vlády Andreje Babiše, který kvůli covidu tu sekeru zatěl taky pořádně hluboko. Ale tato vláda, pětikolky, ta tu sekeru zatěla takovým způsobem, až se nám nestačí v podstatě čísílka, protože jsem se dočetl, pane docente, že naše vláda zadlužila Českou republiku 1 100 000 000 korun denně. Tak, já se pokusím odpovědět trochu ze široka. A možná začnu tím, že v neděli já vždycky se snažím zhrnout to, co se děje a o co půjde v nejbližší době. A tuto neděli, jestli se mě to podaří, člověk nemusí mít vždycky jako slinu, tak chci na svůj blog dát takovouto myšlenku, že jsou dva odlišné názory na tuto vládu. U těch lidí, kteří jsou nespokojení s tím, co dělá, což asi je většina lidí. Že jedna část lidí to připisuje prosté nekompetenci té vlády, že prostě oni nemají ani zkušenosti, ani kvalifikaci a dělají ty chyby prostě, protože tomu nerozumí. Je to projev diletantismu. A tento názor já nezdílím, ale sdílí ho spousta lidí, kterých si vážím. A pak je druhá interpretace, že ta vláda byla takto vybrána, takto komplexem opatření od ústavního soudu, média, vydírání politiků určitých a tak dále, tak byla tak vybrána a dosazena, aby tady způsobila jako destrukční faktor Evropské unie v té snaze Spojených států, nebo respektive já vždycky říkám, Spojené státy je potřeba chápat jako velmoc s vetřelcem jádra globální moci v těle, aby mohli si řešit svoje problémy, alespoň dočasně na úkor těch slabších a v tomto případě to je Evropská unie, včetně Německa. Jo? A to je ten pohled, kdy je to jedno nebo druhé. Buď to je to jenom prostá nekompetentnost,
A nebo takhle byli připraveni a komplexem opatření od ústavního soudu až po média svým způsobem propasírování, dosazení. A jsou to podle mě vyprázdněné osoby, já je nazývám zombici, které nejednají v souladu se svým chápáním světa, ale nechají se řídit pokyny a domnívají se, že to, že jim to vychází, tak, že to je projevem jejich nadřazenosti vůči ostatním, přitom oni sami jsou intelektuálně i morálně vyprázdněni. Ano, ano. Tady tento pohled dvojí bude velmi důležitý u těch lidí, kteří budou od určité chvíle zachraňovat Českou republiku, naši zemi, aby včas pochopili, která z těch dvou her se hraje, respektive jakým způsobem to je. A já se domnívám, že to je mnohem horší, než si představuje ta první mnou jmenovaná skupina těch lidí, kteří jsou v opozici vůči této vládě, takže bude nabývat na síle a že si to budou lidé stále více uvědomovat a že i třeba Svobodné rádio k tomu přispěje. Teď k tomuto, k této sekeře. My jsme pořád ještě jednou z nejméně zadlužených zemí, to je potřeba říkat. Ale ta snaha těch manipulátorů, a zase si to budeme moci ověřit, jestli má pravdu nebo ne. A já to konzultoval se špičkovými finančními odborníky. Oni říkají, zatím nemá vláda problém s umístěním pokladničních poukázek, když chce získat cash flow a podobně. Zase je tady možný dvojí výklad. Buď to nakupujeme ty různé tanky a letadla a dál nesmyslný, předražený a podobně. Jenom proto, aby naši zemi ždímali jako kolonii. To je názor určitého typu těch opozičních ekonomů. To je jeden výklad. A já se obávám, že to ještě hůř. Že tady je snaha dostat naši vládu pod tlak cash flow. Ano. Dostat naši vládu pod tlak cash flow, aby najednou začaly prudce růst ceny nových emisí i pokladničních poukázek a najednou se jim řekne, no ale vy už nemůžete se zadlužovat tímhle způsobem, ten váš dluh roste strašně rychle a vy teď budete muset ve všem poslouchat, co vám řekneme, protože jinak nebudete mít, budete muset vyhlásit státní bankrot. To velmi aktuálně hrozí podle mě a já jsem to, jak říkám, jak jsem to s několika finančníky konzultoval, kteří říkají, to ne, to nehrozí. A teď tam mě začínají dávat za pravdu. Teďka co s tím? To je strašně nebezpečná situace, protože lidem to dochází pomaleji, než běží ten reálný proces. Jak jsem řekl, po zvolení Pavla, tak jsou dvě možnosti. Budou pokračovat ti, co manipulují se současnou vládou v stylu pomalu vařené žáby, nebo přejdou do režimu, přejdou na taktiku do nich, dokud jsou blbí. A teďka teda podle mě, může někdo oponovat, probíhá ten proces do nich, dokud jsou blbí. Proto ta vláda dává garance Ukrajině, nakupuje předražené věci, vstupuje do závazku, které nejsou realizovatelné a tak dále. A na druhé straně není schopna řešit běžné věci. My jsme o tom mluvili minule, už jsem nebyl dlouho ve Svobodném rádiu. Já jsem v říjnu loňského roku dal žádost o navýšení důchodu o tu částku, která mě připadá jako stále pracujícímu důchodci. Tam nejde o to, že to není moc peněz, já bez toho přežiju, jo? To v tomto případě není. Ale je to softwarová záležitost, to by mělo být vyřízeno během minuty. A už to trvá, už je to 9 měsíců, já to urguji, oni říkají, nemáme na to lidi. Oni nemají lidi, ale mají x poradců, přeplácených poradců za těžké peníze, ale nemají lidi, aby řešili základní věci občanů. A teďka nejde jenom o mě, ale tady jsou lidé, kteří téměř stejnou dobu čekají na vůbec, aby jim byl vyplácen důchod. Ano, ano, ano. Jo, čili to je, podle mě to je znamením toho, že ta vláda je v kleštích cash flow, a čili toku peněz, ze kterých je schopna financovat důchody a platy státních zaměstnanců a podobné běžné výdaje. A ona klidně tady tuto situaci nejenom připouští, ale ještě ten cash flow si zhoršuje, čili sama si utahuje smyčku kolem krku. Jo, to je něco neuvěřitelného. To je horší než ta praktika, kterou někteří dělají, aby si dostali adrenalin do těla. K té sestavěné naší vlády, jak jste říkal, ty dva typy lidí, já bych řekl, že to je kompilát obou. Za prvé, oni jsou velmi neschopní a za druhý jsou velmi řízení.
a poslušní. Jo? Protože tohle to by přeci normální člověk udělat nemohl. Jenomže tady jsme ještě u jiné věci. Já jsem tady měl Tomio Okamuru a mimo jiné jsem se ho právě ptal, jestli nemá informace, kolik už jsme dali na Ukrajinu peněz. Tak v současné době to je okolo 100 miliard korun. Tak my tady máme dluh 3 biliony korun, zadlužujeme se víc jak miliardou denně. My teď požádali, a to je otázka na vás, Evropskou banku, o další úvěr ve výši 137 miliard korun, na kterou si Evropská banka musí půjčit, protože už Evropa nemá taky peníze. Pane docente, je normální, aby se půjčovaly peníze od někoho, kdo peníze nemá, kdo si na to půjčí, a ten, kdo dostane tu půjčku splatnou s vysokými úroky, zároveň ale za tu půjčku ručí. Mě to jako selský rozum nebere. No, to je potřeba pochopit tu hru v širším slova smyslu. Když používám pojem hra, já si jednou pamatuju, že byl v diskuzi v televizi Jirka Svoboda, buď už čerstvě nebyl předsedou, ale byl významnou a on je významnou osobností, nebo to bylo ještě v době, kdy byl předsedou komunistické strany. A on použil pojem hra a ten protiřečník mu říká, no pro mě to, co se děje, není hra. Tak já jenom terminologicky to upřesním. Z hlediska teorie hry jakákoliv konfliktní situace hrou, jo, a my pojem hra používáme v řadě kontextů od dětských her, sportovních her, divadelních her, tak po hry ve smyslu teorie her, a to je jakýkoliv konflikt, kdy jsou hráči, kteří mají stejný nebo protikladný zájmy a optimalizují svoje chování. Tak jenom když používám ten pojem, abych nebyl napadený, že to zlehčuji. To je secaframensky vážná věc. A já se domnívám, že ne všichni lidé pochopili tu hru, která se hraje. A ta hlavní hra, ta dominantní, není ani o tom, jestli se přejde od monopolárního světa k vícepolárnímu, zejména v souvislosti s rozšířením BRICSu toho 22. srpna, a do té doby se ještě může leco stát, že jo? Protože těch zemí, kteří požádali o vstup do BRICS, je tolik, že už by to bylo převaha ekonomiky rozhodně z hlediska objemu výroby, ale do značné míry i z hlediska objemu kapacit. Ta hlavní hra je v osudu dolaru. Ta globální moc se vlastně zrodila tím, že začalo být možné emitovat nekrytý dolar do celého světa a vlastně využité situace té opice, která strčí ruku do té bandasky s tím banánem a nemůže ji vytáhnout a nechá se radši zabít, než aby ji pustila. Tak dneska některé země už pouštějí ten banán i za cenu velkých ztrát, jenom se vymanit z toho, aby byly nuceny se nechat drancovat emitovaným nekrytým dolarem. A tento systém ve světě končí. Bude končit tak, jak tak. Velmi dobře to popisuje Rostislav Čuba, což je velmi moudrý syn Františka Čuby, předsedy Slušovic, který už napsal druhou práci, ta první se jmenuje, on píše toho víc, ale napsal dvě taková pojednání a jsem mi obě komentovaná, otiskl na svém blogu, ta první se jmenuje Restart, kde říká, jak se rodí ty plány na vyhubení 9/10 lidstva. A to není žádná legrace, tak to je. A to druhé se jmenuje Preference, mám dojem, hodnoty se to jmenuje, kde říká o tom, jak je ten svět rozporný, pokud se týká hodnot, které lidé používají a že ti normální lidé používají úplně jiné hodnoty, než ti, kteří s tím světem manipulují. Doporučuji obojí přečíst, dá se najít přímo ten Rostislav Čuba, na mém blogu je to i s komentářem, protože si myslím, že to je jedna z koncepcí, na kterých lze stavět. Jsou v současné době, jich je několik v oběhu a tato patří mezi jednu z nejlepších. A on říká, že právě současné dění je koncem
možností nekrytým způsobem emitovat dolar a vlastně exportovat inflaci do celého světa a pořizovat si za to suroviny a bohužel pro Spojené státy později i technologie. A Spojené státy, respektive ten, jak já tomu říkám, Deep State, to je ten vetřelec v tom těle Spojených států, tak on se snaží odrovnat toho nejbližšího konkurenta, to je Evropská unie, prostě Nord Stream a tak dále. Evropská unie ani není schopna, protože tam má dosazený, podobně jak ta naše vláda i tvoří vyprázdněné, dosazené osoby, tak podobně i vedení Evropské unie, tak to dosazeno. Macron občas chce vzdorovat, tak ho hnedka usadí. Německý kancléř, to už je úplná, jak to říct slušně, kaše. Jo? To je naprosto beztvará hmota, která už nemá vůle jiné, než li máti má, jak říká ta přiblblá pradlena, jo, v tom zlatým kolovratu. To jsou osoby tohoto typu. Oni se opravdu takto chovají, čitelně pro většinu občanů, nejenom naší země, ale celé Evropské unie, a ženou tu Evropu do jednak obrovský obtížné situace, protože oni budou první, kteří budou kupovat ten dolar a budou dělat tady tyhle věci, zadlužování se, ale hlavně ženou do horké války s Ruskem, kterou se Spojené státy pokusí překryt to, co napáchali. Zatím jim to neprošlo. Jo? Ten summit NATO, od kterého si tolik slibovalo, skončil v podstatě fiaskem, takže určitá šance na přežití tady pořád ještě existuje. Několik věcí jako připomínek a od dotazu. Za prvé k tomu summitu ve Vilniusu, tak samozřejmě tam se nic nevyřešilo. Oni řekli to, co řekli už v roce 2009, jednou, že tam bude, ale teď, když se zadrhla ta slavná a propagovaná jarní, potom letní ukrajinská ofenzíva, a to už přiznává i ukrajinská strana oficiálně na našem mainstreamu, tak jsem se dočetl, že prezident Zelenský požádal o další schůzku představitelů státu NATO, to znamená pro další urychlený nějaký summit, a kde bude opětovně se snažit zatáhnout státy NATO a vůbec celý pakt NATO do války. To je jedna věc. Druhá věc, která tady mě zaujala, a to by mě zajímalo, právě s tím dolarem. V roce asi 2016 jsem poslouchal projev prezidenta Putina, stejně tak, jako poslouchám projevy prezidenta Spojených států o stavu Unie, anebo projevy papeže Urbi et Orbi, abych byl v obraze. A on tam tenkrát řekl, že začali spolu s Čínou začali projekt dedolarizace světa. A od té doby se rapidně zvedl odpor a nenávist vůči všemu, co je ruské a čínské taky. Takže teď to je tak daleko, a to je moje otázka, co tomu říkáte, pane docente. Náš mainstream dnes napsal, že v Petrohradě se sjeli africké státy, které by měly zájem o BRICS, o spolupráci, a že tam skoro nikdo nepřijel. To napsal naše novinky. Jenomže, když se podíváte třeba do amerických webů, anebo to říkala i ten, já mám dojem, že to říkali i v televizi Al Jazeera, tak ve Spojených státech, v Africe je 59 států a 40, nebo 54 států, nebo 57, a 49 těch představitelů buď premiéru nebo prezidentu v tom Petrohradě bylo. Tak tady vidíme, jak nám ten mainstream lže. Jak to vidíte teďka vy? To znamená, že Afrika, teďka jsem zrovna se dočetl a Sonja se zjišťovala podrobně a tak mi to říkala, že došlo k převratu v Nigeru, který tam nebyl v tom Petrohradě, to byl jeden z těch pár, asi 4 nebo 5 států Afriky, který tam nebyl. A došlo tam právě kvůli tomu, možná to byl ten katalyzátor, ta neúčast, k převratu, který se přihlásil k tomu, že chtějí obchodovat bez dolaru. To znamená, přiklánějí se k BRICSu. Co to má
za symbol, politika je o symbolech, z geopolitického hlediska, pane docente. Příklon no tam, Afriky k tomu. No tam jsou dvě věci ve hře. Jednak suroviny, já se k tomu ještě potom vrátím, a jednak vytěsňování dolaru. Ten dolar potřebuje, aby mohl žít, aby se obchodovalo se surovinami přes dolar a mohli ti, kteří tisknou ten dolar, což je samozřejmě Fed, ale Fed ovládaný tím jádrem současné globální moci, nebo tím deep statem plus minus, jo, tak tohle nutně potřebuje. Jakmile skončí možnost financovat ten průšvih i ve Spojených státech tisknutím nekrytého dolaru, a ta inflace vyskočí v těch Spojených státech, případně částečně se jí podaří vyvést do Evropy a vnutit Evropě scénář úpadku, což asi k čemu asi dojde, ta Evropa není dneska se tomu schopna bránit, tak stejně ten celý systém končí a může k tomu dojít poměrně rychle. A jak se ukazuje, tak ten svět se z toho jiha chce vymanit, protože zjistil úplně jednoduchou věc, že ty peníze, kterými oni financují Spojené státy, se obracejí proti ním. Hmm. A to, jakmile si lidé uvědomí, tak už se to dá těžko zastavit. A my jsme teďka svědky tohoto v přímém přenosu, bohužel na straně těch, kteří jsou potenciálně poraženými a dokonce, kteří budou obětováni jako první při té porážce. Ano. Já se domnívám, že nejrozumnější strategie u nás, jak tomu čelit, protože už se uvažuje o tom, že nahradí tuhle tu koalici s ANO, která bude zase tak jenom trošku vylepšená, patrně by to znamenalo změnu k lepšímu, ale ty tlaky proti nám budou obrovské, to je ten způsob, jak jsou obsazeny právní instituce, média, ale i odborná sféra. Tam všude ještě pořád probíhá ten proces dočišťování, kdy ten, kdo umí samostatně přemýšlet, ještě se nestal zombikem plnícím pokyny, tak ten je nebezpečný a je určený k likvidaci. Jo? To pořád ještě u nás probíhá, ty ztráty budou obrovský. Tak proti tomu máme jedinou šanci. Postavit národní obrození. A teď to řeknu ještě z jednoho důvodu. Zase, odbíhám od té Afriky, ale ne tolik. Ty země, které vlastně velká surovinová bohatství, ze kterých se dá žít a bude to ještě několik desítek možné z nich žít, tak přece jenom ty velké země, což je třeba i ta Nigérie, ten převrat v tom nebyl úplně zas tak sám od sebe, že jo? Tak tyto velké země uvažují svým způsobem a ideologové těch zemí jsou spjati s tou jejich mocenskou politikou. Oni to vidí po staru. Oni nepochopili jednu věc, jak jsem psal zrovna v polemice s jedním svým dobrým kamarádem, který napsal vynikající práci, že ta budoucí ekonomika, která nastartuje patrně velmi brzo, bude znamenat příklon k lokalizaci výrob. My jsme schopni s velmi nízkými náklady vyrobit cokoliv tu a zde, přímo na míru. Jako nanotechnologie, nanoroboti spojení s umělou inteligencí. To všechno umožňuje prostě úplně změnit radikálně i zahraniční obchod. Tam není potřeba přetahovat pomocí kamionu z jednoho konce světa na druhý konec světa masy surovin, masy produktů. To všechno lze vyrobit v místě. To, že se to neděje, to je proto, aby tady tímto byly země drženy v závislosti na někom. Jo? Ano, za cenu těch obrovských. A za druhé, my si těžko dovedeme představit svět, kdy najednou dojde k výrobě, sériové výrobě malých modulárních reaktorů pro 20 000 lidí, kteří budou schopni zabezpečit teplo, elektřinu a vodík, na který se bude jezdit podle mě spíš než na nějaké baterie. My budeme mít v oblasti dopravy vodíkovou energetiku a ne automobilovou. To je zase jedna z věcí, kde se Evropa žene do slepé uličky. Tak ta ekonomika se tady v tomto smyslu promění. A teďka ty země velké stále ještě uvažují setrvačně, nechali si vnutit to uvažování, takže ten boj Spojených států a jejich vazalů vůči těm zemím, kteří touží po vícepolárním světě a po emitování krytých peněz, aby se z toho nedali financovat prostředky, kterými jsou ty země
a vynuceně držený v poddanství, protože bez toho by nebylo možné tisknout nekrytě ten dolar, tak ta vzpoura globální vedena silnými zeměmi, což je BRICS, jo, Brazílie, Rusko, Irán a Čína. Irán, Indie. Čína, Indie a Čína, pardon, ano, já jsem se přeřekl. A teďka k tomu přistoupí další patrně Jihoafrická republika, Egypt a těch je tam ještě více, otázka, jestli Indonésie a tak dále. Tak to je jedna spora, ale ona je vedena pořád ještě po staru, jo, tím starým vedením, tím, že jde o boj, o prostor a dopravní trasy a suroviny. Ale ta budoucnost je v úplně jiné ekonomice a to vidění světa, který bude mnohem dynamičtější, ještě více pluralitní, který bude mnohem více zaměřen na člověka, tak ten vzejde z těch spíše menších zemí, které budou v tom obtížném procesu, ten bude trvat tak 20-40 let, tak budou největší oběti. Oni si budou dost bezohledně řešit ten mocenský boj na úkor těch menších zemí, ale právě proto z těch zemí, a to je jako je naše, jako je Rakousko, jako je Maďarsko, ty k tomu mají velmi blízko, ale i na světě jsou takovéto menší země. Tak v nich se budou líhnout ty myšlenky, které potom se ovlivní a pozitivně otěhotní ten celý svět tím skutečně novým myšlením, tím skutečně novým pohledem na to, jaká ta společnost bude moct být. Víte, z čeho já mám, pane docente, šílený strach? Vy jste se o tom zmínil v podstatě už. Před první světovou válkou se dostali tehdejší velmoci, mocnosti do finančních problémů a protože se začalo žít na vyšší noze, než na co stačila ekonomika a vyústilo to ve velkou válku. Před druhou světovou válkou to vznikla černý pátek, velká světová krize. Obdobná situace. Vzešlo to opět z anglosaských kruhů. Vyústilo to v největší apokalypsu lidských dějin. V současné době jsem se doslechl od jednoho z politologů, že Spojené státy i Rusko jsou v podstatě ve bezvýchodné situaci, protože ta proxy válka na Ukrajině je střetem Spojených států s Ruskem. Ani jeden stát si nesmí dovolit prohrát. Bohužel to odnáší nešťastný ukrajinský národ, protože tam se bude válčit do posledního Ukrajince. Pokud by totiž vyhrálo Rusko, tak by to pravděpodobně znamenalo rozpad Spojených států. Už jsou tady snahy po jakési obnovení Jižní konfederace. Už tam některé státy uvažují o tom, že využijí nějaký dodatek ústavy a vystoupí. Pokud by vyhrála tato strana, tak už tady jsou typy, a četl jsem to od nějakého amerického generála, jehož jméno si nepamatuju, který říkal, že až porazí Spojené státy, NATO a Ukrajina Rusko, takže Rusko se rozpadne do 5 malých států, které budou samozřejmě velmi rychle ovládané nadnárodními, především americkými, dodávám já, korporacemi. A právě proto tento politolog se obává, že ta válka na té Ukrajině nemá brzkého konce. Co na to říkáte? No, je to jeden z pohledů. Já si domnívám, že ten pohled je chybný z řady důvodů. Dneska Spojené státy jim docházejí síly ještě z řady dalších důvodů. Tam se narůstá procento obyvatelstva, které je chudé a nemůže žít ve městech, musí se živit samozásobením a tam je to podlomení vůbec té páteře americké ekonomiky. Za druhé, se tam zjevně prohlubuje konflikt mezi národními gardami a armádou i z hlediska bezpečnosti. Ano, to jo, taky. Protože to ukazují i ty soudy. Ta americká armáda je podstatným způsobem
poutána přímo ve Spojených státech. Ale stejné problémy mají i v Rusku. Jo? Ty země, já jsem měl velmi dobrého kamaráda, bohužel mě zemřel, velmi kultivovaného Rusa, teda napůl, maminku měl Ukrajinku, tatínka Rusa, a který upozorňoval na to, že ta psychika Rusu a Američanů je strašně podobná. Jo? To je ta velmocenská politika určitého typu. A ten vývoj z tohoto hlediska má opravdu jediné řešení, aby ty dvě mocnosti začaly co nejrychleji jednat, a mělo by to být přání všech, protože čím dříve začnou jednat, tím snižují oni rizika. Jestli si někdo myslí, že když se Rusko rozpadne na pět těch, že to všechno ovládnou Spojené státy, no dneska už dvě až tři části ovládnou Číňani. Jo? Ten svět se dívá na ten zápas takto. Čína ví, že kdyby padlo Rusko, tak padne ještě Čína, jo? Takže ona potichu povzbuzuje různým způsobem to Rusko, zejména tím, že vyvolává umělou jakoby eskalací, přestože tam je to dávno domluvený s Tchaj-wanem, to jenom našim Tchaj-wancům ještě nedošlo. Tam není problém s Tchaj-wanem pro Čínu. Ale ona to jakoby občas vyostřuje, aby ukázala, že by mohla do toho vstoupit tímhle způsobem a poutala na sebe určité síly, a to jenom proto, aby odlehčila Rusku. Protože Čína si přeje, aby Rusko vydrželo co nejdéle. Teď už si uvědomuje, že všichni si uvědomují, že asi to vydrží. A to je nejdůležitější pro ty země typu Číny, Indie, která je schopna zapomenout na některé ty své problémy s Čínou a podobně. Čili ten svět je dneska mnohem dynamičtější a ty Spojené státy se skutečně dostávají do velkých problémů. Já nechápu, jak tato vláda se mohla, no, když oni likvidují toho Druláka a tak dále, aby se zbavili všech lidí, i těch, kteří by jim rozumně, nezištně poradili, že nelze takovou politiku dělat. Ale to jenom svědčí o tom, že jsou to, jak já tomu říkám, zombíci. My jsme měli v tom našem týmu, co pěstujeme tu vizi, takovou určitou diskuzi o tom, jestli je to vhodný název pro osoby vyprázdněné intelektuálně i morálně, že se nechají řídit pokyny, tak jestli je to adekvátní pojem. Já tvrdím, že ano, a když si člověk přečte ve Wikipedii, co se říká o zombicích, tak tam je to velmi trefeno. A taky pádem toho jádra globální moci oni přestanou mít vůbec jakýkoliv vliv. Ti lidé se vystavují obrovskému riziku, jednak, že se z nich vypaří vše lidské, ale taky, že budou jako první hození přes palubu. Ano, já se jim divím. Ale asi to svědčí o tom jejich intelektuálním horizontu, jaký mají. Takže teďka je všechno v obrovském pohybu. Rozhodně jdeme do turbulencí. A já jsem z tohoto hlediska ještě upozornil na jednu věc, že procházíme civilizačním úskalím. Jestli máme 3 minuty, měl bych čas jako říct. Samozřejmě, proto to ten pořad je, abyste mohl ty své analýzy tady prezentovat. Proto vás zvu, pane docente. Já to řeknu stručně. Pokud by to někoho zaujalo, může, až budou otázky, k tomu otázku položit, já to velmi uvítám. Podívejte, určitě jste si všimli, že po té neúspěšné ofenzivě Ukrajiny a potom neúspěšném summitu ve Vilniusu NATO a v té složité situaci, ve kterých dneska jsou ti, co dotlačili Rusko k té válce na Ukrajině, já se toho slova nebojím a tak jako Klaus já si za tímhle stojím, tak Spojené státy hledají, jak z toho vyklouznout. Jo? Pro ně už dneska je želeňský dotěrnej hmyz. Tak vymysleli mimozemšťany, parobkoví mimozemšťany budou zachránit Spojené státy. Oni mají nejenom ty mrtvolky, které si teďka pitvají, ale mají i jejich technologie, kterýma ohrobijou svět a tak dál. To je s odpuštěním taková pitomost. A všimněme si, že vždycky, když je potřeba překryt reální problémy, tak vždycky se objevují mimozemšťani. Jenom tak pro základní osvětu. Nejbližší planeta, jsem rád, že to spousta lidí připomněli na Facebooku, to je Proxima Centauri, oni jsou, to je vlastně trojhvězda, jestli se nepletu dneska, nebo je taková složitá soustava odlišná od naší.
my jsme zvyklí jedna hvězda a kolem toho obíhají planety, tam je to trošku složitější, tak je vzdálená 4,5 světelného roku, což se teďka objevilo mimo jiné v souvislosti s Maskem, který říká, no Mars není ani tak zajímavý, ale já udělám loď, která poletí až tam. Já mu fandím, jo, tady v tomto člověk má mít jako tyhle ty ambice. Tam je problém, že tam jedna exoplaneta, která má parametry, že tam může být voda, alespoň počas jejího obletu vůči té své základní hvězdě, ale ta situace tam velmi nestabilní a pravděpodobnost vyšších forem života a možnosti vůbec osídlení je opravdu velmi nízká. Ty hvězdy, které mají exoplanety, kde by mohl být život, jsou tak od 30 světelných let dál. Rozumíte, kdybychom letěli rychlostí světla, tak než přiletíme tam a zpátky, je to 60 let rychlostí světla, která je nedosažitelná. A patrně jako takový to, že poletíme na nějakou do jiný soustavy, aby jsme tam nakopali suroviny a přivezli je sem, tak to je naprostá pitomost, protože to je 10 na 20. řádu vyrobíme levněji, aniž bychom tam letěli, kdybychom měli tomu použít třeba výrobu prvku odstřelováním a tak dále. Já se k tomu nechci zmiňovat, jo? To je nesmysl. Tak to je jeden takovej ten. Teď ještě lidé neví, kromě toho, že kromě té kosmologické mnohosvětovosti, že takových vesmíru je spousta, tak ještě Everettovská mnohosvětovost. Tam je, není jasné, jak je to s tím, zda žijeme jenom v jednom z těch vláken, nebo zda z těch vláken je víc, kdy při každé bodové reakci se ten svět jakoby rozdvojuje a to rychlostí toho podle toho, kolik je v tom celém světě částic a jak spolu často interagují. Podle mě to ještě jinak. My žijeme ve světě už ontologii, tedy to, jak z čeho se sestává, jsme ještě nepochopili. A ten svět je sestaven tak, že vytvořil všechny možné kombinace, ve kterých jsou cesty dopředu k překonání těch časoprostorových omezení existence otevřené, ale některý k tomu nedojdou, mohou se zničit, některý dojdou. Patrně se to týká i toho světa, ve kterém žijeme, a podle mě, a to je hodně drzá myšlenka, nejsou si jisté, jestli je správná, ale může to tak být. A ať se nad tím každý zamyslí, ať si to každý dešifruje, že my svým životem, každý z nás, jak se rozhoduje, tak rozhoduje o tom, zda bude žít v tom světě s pokračováním, tedy v tom světě, který se vyvine v civilizaci, která bude schopna překonat časoprostorová omezení své existence, anebo bude žít ve světě, který nemá to pokračování. Tím se rozhodujeme my v současném světě tím, jak jsme schopni ten svět chápat. Je to hodně sporná myšlenka, ale já si myslím, že na ní opravdu hodně je. Tím chci říct, že my tím úskalím projdeme. My, kteří věříme v tu budoucnost pokračování a pak někde v těch nadčasoprostorových strukturách se můžeme setkat s jinými civilizacemi, ale ne v tom našem pozorovatelném vesmíru. Tam opravdu ten prostor neexistuje a kdo vytáhne ufony, tak se snaží něco zamaskovat. Snaží se udělat z lidí blbce, když to řeknu velmi jednoduše. A daří se jim to, samozřejmě. Je to přesně tak. Navazuju to, co jste říkal. Já jsem zrovna dneska četl článek na našem mainstreamu, teďka nevím, jestli to bylo na IDESu, anebo na Seznam zprávách, či novinkách, nevím, že promluvil nějaký policajt, který po letech odtajnil, že opravdu tehdy v tom Rosewallu, že tam opravdu spadnul ten létající talíř a že tam ty těla byla. Jo. To se vždycky... A máme technologie. Ano, ano, ano. Vždycky se to, máte pravdu, vytahuje, když jim teče těm mocnostem globálním, tomu Deep Stateu, když jim teče tlustý do tenkej. Aby ty lidi přestali koukat na to, co hejbá. A teďka taková jedna myšlenka, která mě napadla, pane docente. My starší, protože já se považuji za staršího člověka. A nejsme mladíci, ono 3/4 století pomalu, to už je sakra dlouhá doba, vzhledem k lidskému životu. Tak my máme, pane docente, už od školství naučené, řekl bych, analytické myšlení. My si umíme dávat dohromady pro a proti. A oni, my jsme pro ně nebezpeční. Proto oni se snaží
vytěsnit a působí i na tu mladou generaci tím, že tady záměrně rozšiřují mezigenerační rozepře a já bych řekl války. Pamatujete přemluv bábu dědka? Jste pitomí, nerozumíte tomu, poslechněte mě. A ti mladí k tomu, k čemu my jsme dospěli, tím svým životem, tím svým celoživotním vzděláváním se, tak k tomu oni zdaleka nedospěli, takže jsou manipulovatelní a tím lépe ovladatelní pro jejich potřeby. Jak se tomu pro Boha bránit? No to já řeknu. Za prvé, u nás, aby studenti studovali na naší soukromé univerzitě, tak si musí ty peníze vydělat, protože když jsou z těch lepších kruhů, z těch bartoškovských, jo, kdo si neumí peníze vydělat, ať sem neleze, tak mají dost známosti, to je to, o čemu já říkám, to poziční investování, který segreguje tu společnost, tak ty si jdou na ty veřejné univerzity. Z těch jsou potom ty Nerudové, Fialové a podobně, Zlatučkové a tak dále. Ti určitě velmi kvalifikovaní lidé pro to, aby všechno znali. A ti, kteří se tam nedostanou mezi tu karlovarskou, fialovskou a podobně elitu, tak ti musí se dřít, musí si na to našetřit, musí si to všechno zaplatit a my najednou zjišťujeme, že u nás máme většinu studentů, kteří dřív tam chodili, protože to chtěli dostat levně ten diplom, to byli vyvedeni brzy z omylu a říkali, my to chceme dostat, protože jsme to zaplatili, tak dneska u nás zjišťujeme, že tam je jiná situace. Oni chodí k nám a říkají, my jsme si to zaplatili, tak se chceme něco naučit. Ano. To je obrovská proměna. Já s ním mám velkou radost. Těch studentů opravdu přibývá. A není to tak, že by ta mládež byla takový, co budou stávkovat proti uhlíkatý stopě, čímž připomínají toho Xerxese, který nechal bičovat moře těma železnýma prutama, když chtěl zlikvidovat vždycky Řecko. Jo, prostě pro mě to jsou lidi intelektuálně méně cení, byť i budou nosit třeba diplom Univerzity Karlovy. Ať se na mě nikdo nezlobí, ale ten můj pohled. Jo. A najdou uplatnění v neziskovkách. Jo. Když zjistíme, kolik peněz dostávají ty neziskovky od těch, kteří mají peněz nazbít, a když se podíváme, kolik to platíme my nejchudší z daní, protože oni těch se vybírají daně nejlépe, tak vidíme, co jsou to vlastně ty neziskovky za zrůdnost. A teď ona se, ta mládež někomu jeví opticky jako, že je jiná. Není pravda. Většina ty mládeže je zdravá a navíc dneska už jsou mezi ní generační rozpory taky. Když se na ní podíváme z hlediska toho mikropohledu, tak ti mladší dneska považují ty, kteří se snaží udělat tu kariéru revně tím typem genderu a neziskovek, tak oni jsou pod kritickým pohledem té ještě mladší generace. To není tak, že by se z těch nejmladších dala udělat určitá stádnost. Oni budou řešit ten problém. Jenomže to, co s tím se setkávám na straně těch starších, mezi který patříme a taky, za chvilku to už budou taky. Já už platím taky do té botanické zahrady v Troji jenom korunu vstupný, jo? Čímž dávám tip spoustě posluchačů, kterým je přes 70, ať se tam nebojí chodit, tam zaplatíte opravdu i do skleníků korunu vstupný, kde se můžete podívat na motejle. Jo? Málo kdo to ví, jo, a opravdu tam to tady je a stojí to za to, tam je, já tam nechodím kvůli ani těm kytkám, ale ten výhled na Prahu z té horní části té zahrady je opravdu nádherný. Tak. A my často nedokážeme vnímat za prvé rozdíly mezi těma kohortama té mladší generace, jak oni se profilují, jaký mají mezi sebou vztahy, a někdy jim vnucujeme stereotypy, které jsou špatný, chybný. Nedokážeme empaticky k ním přistoupit. Chceme je mentorovat. No to je taky nesmysl. My bychom se měli dívat na ty, kteří... Ať si každý člověk našeho věku, od těch 70 do 75, jak jsme se zařadili, ale platí to i pro ty od 60 vejš, jo? Tak... Ať si každý najde někoho mladého, se kterým si rozumí, ať si přečte toho Malého Lorda třeba, jo, tu klasiku. Hmm. Ať udělá tu vlastní sebekritiku. Ať se snaží hledat cestu k těm lidem,
kteří jsou z té nižší a komunikovat s nima, dívat se na svět jejich očima. Myslím, že to dokáže každý a že oproti takové zapšklosti vy všichni stojíte za nic a tak dále, může udělat obrovský kus práce. No ale zase na druhou stranu podívejte se na pana prezidenta Pavla, na lidovce, kteří už dlouho usilují o to, aby se změnila zákonná hranice voleb do zastupitelských orgánů, včetně sněmovny a senátu, a to od 16 let. Takže paradoxně nesmějí mít v 16 letech lidi si dát pivo, protože jsou příliš mladí, nesmějí řídit auto, protože jsou příliš mladí, ale už jsou natolik staří a protřelí, aby mohli spolu rozhodovat o budoucnosti této země. No to jsou ty úplně absurdity k tomu, které musí každému dojít. Ale já znám i jiný lidovce. Já jsem většinu dětství a jinožství strávil v Obřanech, což je lidovecká čtvrť na kraji Brna, ta, kde vstupuje řeka Svitava do Brna. To je ten kraj toho, on teda nebyl úplně lidovec, spíš naopak, to byl tvrdý Komanč, Leská Neumana. Ale to je nesmírně krásné místo. A tam byli lidovci vynikající. Ti vždycky měli svoje zástupce v krajských různých těch volebních těch, jo. Protože oni první skolektivizovali, prostě sedláci místní lidovecky se dohodli, že ty velké plochy dají do družstva, ještě tam zřídějí strojní traktorovou stanici, na kterou vyfasují dotace, ale ty, kde rostou okurky a meruňky a tak dále, ty si nechají jako záhumenky, byli za to chváleni a vydělali víc peněz, než předtím a ještě mohli jezdit na dovolenou. To jsou taky lidovci, jo, ty. Ale tyhle lidovce se pokusili zlikvidovat těsně po listopadu. Víte, přece vy pamatujete tu obrovskou aféru, když vytáhli na Bartončíka. Ano, jako ano. To byla lumpárna. A lidovci ho nedokázali ustát, no pravda je, Lux ještě něco dokázal, to byl ještě dobrý lavírováč, jo. A lidovci se docela dobře drželi, mimo jiné to se říká ten krásný vtip, had na tři, no, že do křižovky, začíná to na L, jo. Ale on uměl jako proti Luxovi nic, ale postupně ta partaj byla infiltrovaná. U nás ne v Obřanech, teda mezi nama. Já teď jsem tam už delší dobu nebyl, ale tam vždycky ti lidovci uměli přemýšlet. To byli potomci toho pana Mašeráka, těch inteligentních sedláků. Jo? Ale dneska tam mají dosazený intelektuálně velmi nekvalifikovaný ten. A Jurečka, na který já jsem trochu sázel, že bude schopen přemýšlet, on zradil sám sebe. On místo té penzijní reformy, která by vyřešila problémy Česka a zabezpečila stabilitu a posílila v našem postavení ve světě i ekonomicky, i finančně zajistila stabilitu, on to zradil a dneska dělá politiku destrukce penzijního systému a diví se, že lidová strana upadá. Jo? Ale to je problém toho, a to je těch stran je víc, taky už současná ODS není Klausová ODS, ale je to ODS Havlovská. Ano, kteří republiku prodávají a budou se omlouvat všem, co tu republiku rozkrádají, za jeho rozkrádají pomalu. Jo? To je něco strašného. Jeden takový věci se poznávají ve srovnání. I za Heidrichiády, což bylo šílený období, ta vláda se snažila hájit český zájmy více než tato vláda. Ano. I za Heidrichády nikoho nenapadlo, že by posílali český lidi na východní frontu. Jo? Furt se ctila ta dohoda, kterou uzavřel prezident Hácha s Hitlerem tý noci, že když už to bude protektorát, tak nebude žádný Čech nasazený na frontě. Dneska se tohle všechno porušilo. Tato vláda se dostala pod úroveň vlády, která tady byla i za protektorátu a dokonce za Heidrichiády. To je šílený. A samozřejmě, já si myslím, že se to uvědomují v té lidové straně ti řadoví členové a jsou tím šíleně znechucení, ale podařilo se destruovat celý stranický systém. Tak budeme se muset dívat, a teď bude snaha nastrčit té veřejnosti nějaký
nové strany, tak jak je to na Slovensku. Asi u nás čeká ten slovenský scénář, kdy vždycky se objeví nějaká nová strana za stranu a lidi, nebo jak se to jmenovalo, si znáte ten vtip, jako jak uklouzne tam ten, že? Ano, znám. Kdo by neznal? Ta se jmenovala přímo za stranu a lidi, nebo ano. Takhle. Tak, ale vznikly tam nové strany. Na Slovensku už to neberou, tady už se celkem ty strany znovu profilují. Tady ten rozpad toho tradičního politického spektra tady byl rychlejší. Já tady teďka, myslím tady na Slovensku, jo, kde teďka momentálně jsou, tak byl rychlejší než u nás, ale teď se to vrací k těm původním stranám. U nás, nechci být špatný prorok, ale bude snaha nastrčit nové strany, protože ty starý se zdiskreditují. Nebo přijít s tím modelem ano, ODS, to ještě uvidíme. To, já nedokážu momentálně přesně definovat, kterou cestou to půjde. Tam to naráží, že přece jenom v tom ano, jsou určitě lidé zkušení, kteří tuhle hru hrají a odmítají to, aby došlo k plné destrukci naší země, aby my jsme byli tou největší obětí. Uvidíme. Strašně důležitou roli bude hrát to ideový zázemí jednotlivých stran, jak přilnou k tomu, aby lidi používali rozum. To bude nejdůležitější. Já teď na závěr té první hodinky bych jenom řekl svůj odhad. Já jsem nikdy v životě nevsadil ani halíř. Ani nikdy v životě za celý svůj život jsem nevsadil ani halíř, protože to neuznávám. Ale tady bych se morálně vsázel, že už nyní, a mám na to takové, řekl bych, náznaky i z té sněmovny, z toho kuláru, že už teď vidí tato pětikolka, že se jim to tady hroutí, takže je potřeba se vyměnit. A už teď probíhají jednání mezi ODS a ANO. Otázka je, a zase jsem se to dozvěděl z kuloáru, nevím, co je na tom pravdy, že by tam byla podmínka, že bude odstraněn pan premiér Fiala. Takže... A tak to je nejmenší podmínka, tam bude určitě ten soupis širší, protože Stanjuru si taky nedovedu představit, že by ten břídil a nechopa byl schopen... Jo, to, čili tam bude zřejmě víc. To vůbec není. Tam půjde o dohodu, o geopolitické věci a jiný. Hlavně o penzijní systém. Ten penzijní systém je naprosto klíčová věc a tam Jurečka naprosto selhal. No, protože poslouchá. Ale k tomu se dostaneme možná v druhé části. Nezapomínejme, že původně měl ten rezort řídit někdo jiný, který taky měl tu myšlenku pozitivní reformy penzijního systému. Ten Věnceslav, nebo jak on se jmenoval. Ano. A ten zemřel poměrně, jo, ten musel odstoupit, na něho něco vytáhli. Věřte tomu, že ten penzijní systém je klíč k pochopení toho, co se u nás děje. A já bych se o tom popovídal po přestávce a ještě jsme jedno téma bych hrozně rád vzal a to je pan děkan Ševčík. Jak to, jo, to... rád. Takže máme že teď tráví dovolenou. Já doufám taky, že tráví dovolenou a slíbil mi, že po dovolené se tady zase zastaví na pořad, tak uvidíme. Takže vážení posluchači, my si teď dáme s docentem Valenčíkem 4 hodinky písniček po přestávku a ve 8:45 se zase vrátíme, abychom pokračovali s těmi dvěma tématy. No a potom už to bude na vás a na vaše dotazy a připomínky. Takže zůstaňte prosím připojení, za 4 hodinky se budu těšit na naslyšenou. Tak máme po přestávce a já volám ještě jednou pana docenta Radima Valenčíka. Slyšíme se? Vždy ve střehu. Takže to je správný, ještě jednou dobrý večer přeju. Tak teď jsem musel vypnout skvělýho Valdu. A... Mimo jiné, on je vlastně taky namočený v tom filmu Kdyby tisíc klarinetů, což byl velmi výrazně protiválečný. Dneska by se mělo správně říkat chcimírovský film, že jo? Ano. A ku podivu ho, ale já jsem ho viděl na CS filmu nedávno. Ho dávali Kdyby tisíc klarinetů, tak jsem si to taky vzpomněl na tohleto. Ale teď bychom se mohli popovídat o tom docentu Ševčíkovi a já vám řeknu, proč jsem to zmínil. Já jsem četl nějaký komentář nějakého novináře
A ku podivu na mainstreamu, a musel jsem se divit a říkal jsem si sakra, že by se blejskalo na lepší časy. On totiž řekl, že tou nesmyslnou kauzou Ševčík z pana docenta dělají intelektuálního vůdce opozice, což je pro tuto vládu velmi nebezpečný soupeř. Co vy na to? No, já bych to řekl postaru. Teďka se omlouvám oběma jménům, který řeknu. Dělají z něho kádrovou rezervu na dneska jednoho z nejvýznamnějších vůdců opozice, což je Václav Klaus. To je strašně důležité pro pochopení té logiky dějin. Když přece od listopadu rozumně uvažujícím lidem bylo zřejmé, že tady jde o vůbec zachování naší národní existence. Můžeme Klausovi vyčítat privatizaci. Já jsem sám byl tehdy zastáncem toho té demokratické formy privatizace s Vlastou Hábovou. Rád na to vzpomínám. Hájil jsem ji v parlamentu. Byl jsem tvrdým odpůrcem rozdělení státu. Nazval jsem paragraf o převodu poslanců do federa, do senátu, že to je korupční a byl jsem jedním ze 4 poslanců, kteří tehdy hlasovali proti. Všichni ostatní už se viděli v senátu a tak. Mohl bych o tom povídat. Klause jsem považoval vždycky spíše za toho, kdo je na druhé straně. Ale pak jsem si uvědomil, že ten proces skutečně je to relativizující, sebeklamem přeplněný vlez do prdelkovství ty globální moci, toho bombardování těch, co nesouhlasí. Najednou jsem zjistil, že ten svět je úplně jinak polarizovaný, ale uvědomil si to i ten Klaus, který vyzrál, a dneska Klaus je velmi významná součást té opozice proti tomu, co se odehrává. Ano, dokonce nejkvalifikovanější část. Jo? Weigl a další, kteří jsou kolem toho institutu jeho, tak je prostě nelze přehlédnout. Petra Hájka, který si našel trošku jinou parketu, ale i další. A to je potřeba vidět. Takže já považuji pořád ještě toho Václava Klause za strašně důležitou osobu v té celkové opozici, která musí se sjednotit až v tomhle rozsahu, protože nejde o to se sjednocovat uměli, ale tak, aby se vytvořila dostatečná protiváha. Dokonce si myslím, a to bude velmi kacířský, co řeknu, že Klaus dneska pro tu celkovou opozici, aby nedošlo k tomu nejhoršímu, aby naše civilizace nezanikla, tak hraje víc větší roli, než bohužel můj dlouholetý kamarád, ještě před listopadovej Miloš Zeman. Já vím, že tímhle si nepolepším u řady lidí, ale zase je potřeba lidem říkat, jak chápat tu realitu a pokusit se, aby co nejvíce lidí pochopilo tu složitost doby, než se podbízet těm, kteří to poslouchají. Říkám to proto natvrdo takhle. Jak to vlastně s tím? Já jsem se taky dočetl, že tam se už ozvali nějací studenti, že by to chtěli dát to přezkoumání toho akademického senátu celé té fakulty, takže by to chtěli dát přezkoumat soudu, protože překročil pravomoc. No proto to ještě ten akt neudělal, protože on sice má mandát, rektor, ho odvolal kdykoliv, ale ještě to neudělal. Neudělal právě, ano, přesně tak, jsem zvědav, jak to dopadne. Se spojí několika věcí, jo, protože jednak, ne, já nemůžu některé věci říkat, tam nejvíc se ukázalo, jak šílenou roli hraje ten bankovní systém, to, co si dovolila Česká spořitelna, to je naprosto bezprecedentní. Ona mimo jiné oslabila skutečně svůj retail, a my jsme potom dělali to, aby nikdo si nepřeje pád bankovního systému tady, a ta Česká spořitelna by asi spustila velmi nepříznivý vývoj. Ale to, co on udělal, už měl za to dávno letět. To znamená, že ten systém, z toho se dá číst, že je kontaminován i v těch vyšších patrech. Jo? Oni ho měli vyrazit, prostě ta rakouská. To, co udělal, je bezprecedentní, ale přispěli k osvětě národa.
aby věděli, jak je ta současná globální moc dobře organizovaná, jak je provázaná, že přesto nekrytý tisknutí dolaru vlastně celý ten bankovní systém je na to navěšený. Ale to teďka půjde do velkých problémů. Tam jde jenom o to dneska a tím apelu na všechny, kteří v tom bankovním systému hrají nějakou roli, aby jsme nebyli úplně levnou kořistí a ty, na který to přenáší. Stejně to odneseme velmi těžce a tu hlavní útěchu budeme mít v tom, že si můžeme věřit v ideový základy našeho státu. Protože my máme nesmírně silný intelektuální základy a těch si musíme vážit a my, ať chceme nebo ne, budeme muset kompenzovat ten těžký propad ekonomický, který nás postihne tím, že tomu budeme čelit kvalifikovaným národním obrozením. Ať si kdo chce, co chce, říká. Já to říkám od samého začátku, už 10. rokem, že to, o co se my snažíme, je vyburcovat národní obrození. Bohužel, i když máme hodně posluchačů, tak pořád nedosahujeme a nikdy nemůžeme dosáhnout sledovanosti, jako má Česká televize nebo ty mainstreamy, ale a snažíme se sečnám síly stačí. Pane docente, jdeme na SMSky, protože jich je tady dost a vy, vážení přátelé, můžete potom i volat dotazy přímo panu docentu Valenčíkovi na telefon 731 720 756. A hned první... Pokud máte nějaké pochybnosti o tom, co jsem říkal, já mám radši kritický hlasy, než takový ty kvazi pozitivní, jo? Prostě nebojte se mě rozebrat co nejdrsněji. Tak tady mám první SMSku, její přečtu. Dobrý večer, pane kapele, a dobrý večer posluchačům. Dnes jsem se dopracoval, ale kecám, dnes jsem se dopočúval do polovice vašej, jejete, audioknížky Osud legionáře. Pane kapele, smekám a taky musím konštatovat. Váš dědo musel být skutečně velký muž. Čest jeho, já to řeknu česky, čest jeho památce. Knížka je napsaná a načtená skvěle. Každému doporučuji. Můj děda byl účastníkem slovenského národního povstání a neskôr se dostal do německého zajatia. Žial o svojich zážitkoch z vojny nám nechcel rozprávať. Evidentně to museli být vzpomínky stále velmi bolestivé. Je to škoda. Myslím, že ľudia, ktorí zažili vojnu a priamé boje, by mali o tom rozprávať pre výstrahu, aby se nikdy nezabudlo na zverstvá, ktoré každá vojna sebou prináša. Ďakujem, s pozdravem a hlubokou úctou, Slavo Kiš z Komárna. Tak pane Kiši, děkuji moc. Poslali jsme vám ještě tu druhou, další, protože já už jsem těch knížek napsal víc, tak tu druhou knížku, která je trošičku odlehčením z té dnešní špatné doby, ten Klukovský svět, a já si myslím, že naše generace nebo má generace z toho Klukovského světa, který jsme zažívali, tak že máme krásné vzpomínky. Takže já se omlouvám, pane docentu, to nebylo na vás, to bylo od pana Slávo Kiše z Komárna k té mé knížce Osud legionáře. Ne, to je moc hezky. Můj dědeček taky bojoval v první světové válce od prvního dne, skoro, protože byl v tom ročníku, který byl mobilizován. Ano. Bojoval na ruské frontě, kde si to velmi chválil, že to bylo... Měli velmi rozumného velitele, který bojoval s Pánem Bohem, to znamená, jak se někdo něco semlelo, tak odváděl tu jednotku od to a pak na italské frontě, což bylo mnohem drsnější. A jeden můj kamarád, kterýho jsem znal nezávisle na tom, tak jsme pak při právě v období oslavy zakončení té války jsme zjistili, že on zachránil mému dědečkovi život možná, jo? Na té italské frontě to bylo mnohem drsnější, tam byly otrávený kaluže třeba, když zapršelo. Bylo to hodně drsný a pro boha, ať se už nic takového neopakuje. No právě, já jsem tu knížku psal k stoletému výročí vzniku první světové války, protože můj děda velmi rád vyprávěl a my jsme jako s bratrem, jako, ale i s rodiči, jako děti vždycky sedávali v létě venku na zahrádce, v zimě doma u kamen. A děda nám vyprávěl a já jsem si už tehdy dělal takové poznámky. No a teďka jsem se teda rozhodl, že a hodně jsem si pamatoval, takže jsem se rozhodl tu knížku o mým dědovi napsat, protože to byl skutečně výjimečný člověk.
Ale jedna zajímavost jenom, děda přežil 5 zranění a dokonce si představte, že on byl průzkumník na francouzské frontě, on potom byl v zajetí, také on přeběhl při prvním nočním útoku, přeběhl k Rusům, byl v Gulagu, pak ten komisař Dietrich se jmenoval, byl to emisár Masaryka, tak tam přijel na tu Sibiř a děda se přihlásil jeden mezi prvními do francouzských legií a tak tam při tom jednom nočním průzkumu před ním ten voják, dva muže před ním, zachytil granátem ostnatý drát, vybouchlo to, všichni byli mrtví a děda byl nezraněn, jenom říkal, že mu to přeseklo pásek u té trojdohody a pod patek u boty, takže z něj stáli všichni svatí a ještě dělali přes čas. Jo, takže takhle. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Ještě jedna vlastnost podle mne v mainstreamu řeknou, důvod, proč také to. V mainstreamu řeknou, že vysokoškolský vzdělaní voliči volí pěti koalici a co udělá hlupák, aby nevypadal za hlupáka? No volí tu pěti koalici taky. Dobrou noc, myslí si to Pavel z Jihlavy. Tak pane docente. No, přesně postřel tím, jak se manipuluje s lidma. To je jedna z těch praktik, takových si asi 20. No, já jsem tady měl taky... Ale lidi nejsou tak blbí, jo. Já děkuju, toto řekl, myslím, že přispěl k osvětě velkého množství lidí. Přesně tak. Navíc mě říkal jeden posluchač nás v telefonátu, že tadleti pěti koaličníci a jejich voliči, takový ti kamení, takže říkají SPD, strana pomocných dělníků. Takže všichni, kdo volí SPD, to je jedinou vlasteneckou stranu v parlamentu, tak nás pasovali do role pomocných dělníků. Chci míru a pomocných dělníků. Tak, já jsem mimo jiné se setkal v kavárně kousek od parlamentu s člověkem, který je poslancem za SPD, který je neurologem, neurochirurgem, který tam zakládal v Ostravě neurochirurgii, protože tam zranění. Jak se jmenoval ten pán? Myslím, že Síla. No, já jsem nepotkal už dlouho člověka takto intelektuálně vybaveného, takto zapáleného pro práci, protože on pořád fandí tomu svému oboru. Vidí tu práci v politice jako oběť, my tomu říkáme ekonomové náklady obětované příležitosti. On by radši se věnoval tomu svému oboru, ale když vidí ty zlotřilosti, co se dělají, já si myslím, že v SPD je spousta takových lidí, že to je naprosto sprostý pohled na to, no tak konec konců SPD fandí Lenka Procházková a Ivan David, teď ta je nuceně přestěhovávají z toho jejich bytu a SPD má spousta kvalifikovaných lidí a já si myslím, že SPD doroste do strany, která se opře právě o to, že bude věřit lidem, že mají rozum schopný poznávat, o co jde a že bude stranou, která bude součástí toho velkého národního obrození. Jo? Já to doufám. A potom bude o hodně víc procent hlasů, než má. Já vím, jak je to složitý, v každé straně existují různé síly, ale SPD vůbec není stranou intelektuálně vyprázdněnou. Já nejsem jejím členem, já jsem členem úplně jiné strany. Vlastně podle ortodoxního výkladu stanov sociální demokracie bych mohl být vyloučený ze strany, asi jsou toho vědomé, jo. Ale nechal bych ten proces vylučování proběhnout, protože proč neříct o politickém soupeři, ne protivníkovi, ale soupeři, že má intelektuálně vybavený lidi. Já na tom nevidím nic špatného. A z SPD ty lidi má. Tam je potřeba, aby SPD se co nejvíce profilovalo lidmi tohoto typu. Já mám velmi dobrého známého, který má, jak se to říká, velmi dobré znalosti. A tak mi říkal, jakým způsobem dělá STEM výzkum veřejného mínění. Podle nich mělo SPD při tom posledním měření toho vzorku na lidí mělo 18% preferencí
ale bylo jim vyššími instancemi přikázáno, že to musí ponížit nejméně na 12. Takže ano, STEM je taková ta lepší ta, a oni se chovají, jak bych to řekl, politika v rámci možného, protože přesně vědí, tak, že jsou součástí politiky a dělají to poměrně rozumně. Teda, jo? To ale přesto, není... přesto museli ponížit z 18 na 12%. On inteligence rád vohne, jak říkal Verich, když říkal, proč má ty klasiky v tom nejspodnějším patře svítního. Jdeme dál. Dobrý večer vám oběma, pánové. Vaše vysílání je pro mě vždy velmi obohacující. Moc vám děkuji za vaše rozbory současné situaci a za ta správná a pravdivá slova. Moc si vás vážím, děkuji. Mia z Moravy. Tak to dotaz nebyl. Tak položím dotaz já, pane docente, když dovolíte místo paní Míji. Jak vidíte vývoj ekonomické situace v České republice, protože já se obávám, ale znova říkám, nejsem ekonom, jsem novinář, obávám se, že se řítíme do něčeho podobného, kam spadlo, uměle spadlo Řecko. To nechtělo brát drahé válečné lodě, když byly na tom špatně, muselo ty lodě koupit, bylo donuceno a tím pádem de facto došlo ke státnímu krachu, no a Řecko prodává svůj majetek. Ostrovy, přístavy, Ano, ale někdy kupují třeba Číňani, jo? Ano, Číňani to kupují. Zabránit. A ta hra je geopolitická i silová, je přes vydíratelné osoby. Česko momentálně a teď prosím každého posluchače, který poslouchá, aby sledoval, jestli budu mít pravdu nebo ne, teď bude tlačeno k tomu, aby tato vláda vyprázněných osob, já tomu říkám zombíci, asi každý najde ve Wikipedii definici, a zase za tou definicí stojí, bude dotlačena k tomu, bohužel některé osoby z té vlády mě zklamaly jako obrovským způsobem, ale zaplatili za tom svým vlastním životem, protože jakmile se člověk stává zombíkem, přestane žít plnohodnotný život. Bude dotlačena k tomu, aby tak jako oni jsou v tom dotlačení, tak i Česko bylo dotlačeno k tomu, že nebo tahle vláda bude mít problém s cash flow, bude mít problém s běžnými penězi, že bude useknuta, nebude moc vydávat ani ty pokladniční poukázky, budou jí nabízeny peníze z Evropské unie, ale jenom za nákup těch největších lumpáren, a bude muset dělat tak, jak se tancuje, tak se píská, aby udržela výplaty státních zaměstnanců, penzí a podobných mandatorních výdajů. Toto je největší nebezpečí. Oni se stanou úplně plnými kolaboranty současné globální moci, které budou řídit Česko k naprostému úpadku. Tato fáze nás čeká. Bohužel. A ještě, aby nás nečekal osud další země, která to má za sebou už dvakrát, a to je Argentina. To je trochu něco jiného. Tam až se nedosáhne, Argentina je z toho schopna se vybabrat. My si to vyžereme mnohem víc, ale právě proto budeme muset i svoji osobní spotřebu přizpůsobit tomu, abychom podpořili to národní obrození, nacházeli v tom smyslu i potěšení. Protože tady je potřeba vidět spousta věcí, že hodně lidí si svoji společenský postavení a podobně zakládají na imitaci spotřeby těch bohatších, kteří si s nima vytírají zadek a žijí v tom a nedokážou se toho zbavit. Ne. Vzdělání dětí, do kterého investujete, zdraví, životní styl, co nejlevnější rovin spotřeby, ale absolutní příklon ke kvalitní kultuře. Ještě bychom měli zmínit toho Bartošku, protože podle mě on se, a já mu fandím, pokud se týká jeho zdraví, Karlovarského festivalu, ale to, co udělal, to je šílený, co udělal. Jo? Pro mě to je obrovský zklamání toho Veverčáka, který ho hraje v nějakým tom raným filmu. Jo? Nebo ano, Volání rodu. To je hrozný. Řekněte, co řekl. Tak, aby tady to nezaznělo. Řekněte, co řekl na ty šílené ceny, které tam byly. No, Polar, když nabízí velké ceny, tak ví, že se mu něco podařilo. Ale to byly netržní ceny, to byly ceny prestižní, ale oni sloužili k tomu, aby se tam nedostali lidi,
kteří by byli možná kulturně na vyšší úrovni, ale nemají na to peníze, protože si tolik nenakradli. A on řekl, kdo si nedokáže tolik vydělat, tak tady nemá co dělat. To je ta segregace. To málo kdo si uvědomuje, že největší problém ty společnosti je, když převládne investování do ty společenské pozice před tím investováním do rozvoje schopností. To je základní dilema každé společnosti. Jestliže používám peníze, aby svým dětem umožnil co nejkvalitnější vzdělání, ale který neomezuje vzdělání jiným, tak je to v pořádku, ta společnost funguje. Ale jestliže ty peníze investují do toho, aby ti druzí neměli šanci, aby se nemohli dostat k inside informacím, aby se nemohli dostat ke krytí lumpáren, třeba i přes zneužití státního aparátu, tak to už je špatný. Jakmile ta společnost se semka dostane do takového stavu, tak začne upadat. Já furt věřím, a já v tomto jsou opravdu, klidně mě nazvěte nacionalistou, já věřím, že náš národ i díky tomu Karlovi Havlíčkovi Borovskému je schopen, doufám, že jmenovec bude pokračovat v jeho stopách, je schopen odstraňovat ty bariéry, protože dynamika a síla národa spočívá v tom, co umí každý, a nikoli v tom, kdo jak je schopen prostřednictvím prachu zabetonovat přístup k něčemu. Ten Bartoška mě fakt zklamal, protože ten výrok byl nešťastný. Podle mě by se za něj měl omluvit, měl by domyslet, co řekl, měl by se od toho distancovat, protože já si furt myslím, že on to tak nemyslel. Já myslím, že myslel. Jenom řeknu... Není takový hajzlík. Když on byl taký kamarád toho Klause, má řadu pozitivních výroků. To tomu ujelo. Jo? Měl by to, podle mě by to měl revidovat, ať se na něho posluchači, jejich asi dost, ať se na něho obrátí, napíšou mu, ať to neudělají ve zlobě, ať mu řeknou, pane Bartoško, váživě si vás, v ty nemocnici to bylo skvělý, ten anděl páně, jednička, dvojka, skvělá, dal jste nám sílu do života. To tam fakt je dobrý v tom anděl pan. Tady jste ujel a nemůžete být takhle konjunkturální. Prostě lidi mají být připuštěni k rozhodování jako kdokoliv a nemá Karlovarský festival, když to byl festival pracujících původně. Ano, původně ano, to už není pravda. Ne kradnoucích, to není festival kradnoucích, jo? Je to těch, kteří dělají fyzicky. Každý, kdo fárá do dolu, by si měl koupit obložený chlebíček na tom festivalu, jo? Když to řeknu takhle. Když to je hrozný. Já bych být posluchačem, tak bych na něho vyvinul tlak, aby ten výrok, já bych si ho chtěl toho Bartošku vážit, protože pro mě jako filmový ten je, a mimo jiné, že uchoval ten festival, že tam přijedou lidi z toho, ale myslím si, že většina těch hostů jeho nejsou ti, kteří by takhle ortodoxně chtěli chápat ten jeho výrok. Že většina těch hostů to bylo nepříjemný, jo? Ale tady bude rozhodovat o tom, jak třeba ti, kteří nás dneska poslouchají, tady tohle pochopějí. Napište tomu Bartoškovi, napište mu. Jenom jednalo se tam o ceny, například 390 korun kafe. Na mým blogu to najdete. Ano, je to tam. Jsou tam ty ceny vypsané. Tak, je to, co řekl Bartoška, já to tady rozkliknu a řeknu to, protože to je opravdu ne. Mě to šokovalo, protože já mám Bartošku celkem rád, jo. To je něco hroznýho, co on řekl. Ty už to rozklikávám, pozor. Když tam něco povídejte, to ještě to bude tak trvat asi 5 vteřin. Mě to fakt zklamalo, protože My máme v Karlových Varech svoji pobočku, velmi kvalitní, a chodí tam fakt chytrý lidi do té pobočky. A já jsem tomu festivalu fandil a no, tady Polreich šokovali ceny, jo, na tom. Uvedu příklad. Hranolky, kolik myslíte, že 10 deka hranolků stálo 280 korun? To je prostě vy chudí vynýmandí, běžte do prdele, jo? To je zhruba tady poselství těch cen. A Bartoška na to řekl, kdo málo pracuje, rozumějme krade, protože prací opravdu tolik nevyděláte, nemá na to, ať tam nechodí.
To je možná, že ho někdo citoval neúplně správně. Měl by se tomu Bartoška vyjádřit. Já jsem doposud jeho vyjádření nenašel. Já si dokonce nemyslím, že on to takhle by myslel. Jo? Protože to je čistě papaláštní. Měl by se tomu vyjádřit, protože Bartoška toto by neřekl anděl páně. Toto by neřekl anděl páně. Teda anděl páně, ten Bůh, který ho tam Bartoška hraje, toto by neřekl. Jo? Čili Bartoška by se měl vyjádřit jako ten všemoudrej Bůh, jak to chápe. Jo? A jestli můžu posluchače k něčemu, napište Bartoškovi, to není problém, on to bude vnímat, napište mu, že by se měl k tomuhle výroku vyjádřil, protože jinak znehodnocuje ty svoje filmy. Jinak z toho dělá místo zážitku, dělá utrpení pokrytce, jo? Pak už si toho Bartošku nikdo nedokáže představit jinak. Když my máme páky tady tohle, abychom se, toho člověka, aby se k tomu vyjádřil. Tak máme tady telefonát první. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana docenta Valenčíka. Dobrý večer. Děkuji za krásný večer. A se to rýmuje. A já se chci vrátit k tomu školství a celkově. Já jsem vychovaný prostě z vesnice kluk, takže mě byly třeba 3-4 roky a chodil jsem běžně kydat hnůj kravám a prasatům a tak. Jo, no to bylo, tam jsem vyrůstal úplně normálně. A dneska, když to vidím, právě i to školství, jo, k tomu se chci vrátit právě, protože to je právě vina paní Valachové v roce 2013. Ne, to už bylo předtím. No bylo to jasný, že to bylo předtím, ale tady to bylo takový ten podpis. Jako tam, máte na mysli inkluzi, no. Ano, inkluzi, tak, pane Kapele. Pane Pepo, prosím vás, otázku pro pana docenta. Určitě. Otázka. Pane docente, já si nemyslím, že to tady dobře dopadne. A myslím si, že právě ta morální povaha lidí je na úplném dně. To je otázka. Dobře, dobrou noc. Děkuju. No, já prostě věřím českému národu. Já znám spousta lidí, ale i tady na Slovensku, když chodím, tak si se všema rozumím. Ne, ty naše národy, české a slovenské, mají na to, aby obstáli v té dějinné zkoušce, která je čeká. Já jim věřím. Víte, co je tragický, pane docente? Já tady mívám i slovenské hosty, samozřejmě máme velmi dobré vztahy, jak s panem doktorem Harabínem, tak s panem poslancem, exposlancem Marčekem, ale oni se s tím setkali na Slovensku v menší míře než tady u nás v Česku. Mně vnuk, když mu bylo asi 14 let, teďka už je to 11 let zpátky, tak jsme se dívali spolu na nějaký film a byl to slovenský film. Televizi to dávali ku podivu. A on mi řekl, dědo, co já ty cizí řeči nerozumím, musíš mi to přeložit do češtiny. A já jsem poznal, že to, co je pro nás naprosto automaticky a normální, že rozumíme slovenštině, pro tu novou generaci mladou už je to cizí řeč. A já si pamatuju na moji babičku, která říkala, že oni za mladá uměli takhle polsky. Ale ano, to já vždycky říkám, kdyby byla televize, která by měla Česko, Slovensko a Polsko a z hlediska reklam, to je velmi důležitý, tak ta by vyhrála. Třeba možná to zvládne Budeš vize nebo Bobovize, já nevím. Obsadit tenhle prostor, když my se rozpadáme, oni destruujou ten Vyšehrad záměrně. Ano, záměrně. Já chodím na to Slovensko, na to Polsko, jak jsem říkal, tam já se bavím česky záměrně. Oni odpovídají polsky, ale my si rozumíme, když to řekneme, nerozumí, doptáme se. Ale já znám x polských slov, jako kirnok, ličba a tak dále, vím, že to jsou ty čučorětky nebo hydi. Umyslně mluvím česky
aby jsme si rozuměli. Tak to je za prvé. A za druhý, my se musíme dát dohromady, nám nic jiného nezbývá. Ano, právě Slovensko touto vládou a prezidentkou a Česká republika hází, těžce hází vidle do Vyšehradské čtyřky, protože ta samozřejmě je trnem v oku Evropské komisi. Tak. No, já si myslím, že tam jsou dva důvody, proč ona nekandiduje, Čaputová. Jednak byla vybrana, oni počítali, že to bude Kiska, to nevyšlo. I tam dali na poslední chvíli. To je role, která jí není vlastní. Ona se v tom nikdy nezlídla, to je zase potřeba říct. Opravdu to, co předvedl Blaha v té Nitře, to není úplně dobrý, jo, to nahrál těm. Ale jí to nebaví. A dneska o nás asi ví lepší, než který Slovák, že byla nastrčenou figurou a to, že nekandiduje, je reflexe tohoto stavu. Jo? Mě pan Harabin říkal, že tam má velmi nízké preference, takže ten její tým... Ano, pochopila k tomu, aby pochopila tuhle skutečnost. Ano, tak to je... Ano. Pochopila tuhle skutečnost. Asi si to moc krát kradla, ale pak pochopila, nevím do jaké míry, ale že byla nastrčenou figurou a odmítá v tyhle hrát. No já jenom doufám, protože u mě v rádiu, na Svobodném rádiu, bylo první médium, kde pan doktor Harabín veřejně oznámil, že bude kandidovat příští rok na prezidenta. Jo, takže právě říkal jste první médium, kde to takhle oficiálně vyhlašuju. Já doufám, budu ho tady zase mít ještě několikrát do těch příštích voleb, ale doufám, že uspěje, aby tam neměli jejich prezidenta, jako byla Čaputová, nebo jako u nás máme Petra Pavla. Ne. Ano, on není Čaputová, je ten opoziční. Uvidíme, jestli bude jedinej, protože tam víme, kdo ještě může to znova zkoušet, ale možná, že třeba ho podpoří, já nevím. Ne, je tam vybraný, těma globalistama je tam vybraný nějaký jiný, já myslím, že je Korčok, nebo tak nějak. Ne, já myslím z té druhé strany, koho budu nominovat, aby se zase netloukli mezi sebou. Jinak Harabina já znám osobně, dobrý kluk, někdy to taky přehání, protože třeba i ten Blaha ujel trochu jako to nahrál těm protivníkům a nahrál, nebudu to konkretizovat. Odpor vůči tomuto zlu musí být mimořádně kvalifikovaný a každý, kdo chce v něm sehrát pozitivní roli, tak to není jenom otázka pocitu, ale musí najednou spojit svůj život se svým sebevzděláním. Musí klást důraz na to, aby četl teorii, četl beletrii, četl, ale aby poznával a vyrovnával se s názorama druhých. A neuzavíral se do nějaké slupky toho, že má ty pevný, správný názory. Jo? Ten, kdo tohle udělá, tak první se stane obětí manipulace a bude první rozkládat to hnutí odporu. Tak, protože jsme měli teďka telefonát, tak vemu SMS-ku. Dobrý večer ve spolek. V jedné knize holandského autora Bergmana, jmenuje se Lidstvo, dějiny naděje, rozvedl zajímavou myšlenku, a sice, že demokraticky angažovaní občané nepotřebují žádné politiky. Co pak si o tom myslí pan Valenčík, kterému tímto děkuji za povzbudivá slova a naději do budoucna? Krásný večer, přátelé. Jiří Lankmajer podepsán. No, to je nesmírný člověk, se kterým bych se hrozně rád sešel, protože on uhodil hřebíček na hlavičku. Kdybychom byli v situaci, kdyby to tak mohlo být, tak to bylo skvělé, ale bohužel úroveň nižší je ta demokracie, že musíme dávat většině právo, jinak bychom jednali tak dlouho, až to dojednáme, to by bylo skvělý, ale bohužel dneska je právě demokracie tou největší obětí toho útoku. Jo? A o tu autokracii soupeřejí v obě strany a jsou vůči naší zemi cizí. Já bych se tady vrátil k tomu Masarykovi. Taky hrál velmi složitou geopolitickou hru. Nebyl bez chyby. Nebyl, ano. Ale
Měli bychom se domluvit aspoň na té úrovni demokracie. Jak někdo říkal, nebo říkal to více osobnosti velkých, demokracie není ideální, ale pro ty menší země je to to, co je může chránit. Ale jinak to, co ta otázka, kterou řekl ten pán, tak je skvělá. Skvělá. Tak teď je mu telefon zase. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím ve Svobodném rádiu. Jura z Hané. A měl bych na pana Valenčíka jeden dotaz. Sledoval jsem teďka blog pana Uhríka, europoslance za republiku, za BC Slovenska, a který ten blog přednášel z Bukurešti, kde byl na sjezdu vlasteneckých stran a dodal celkem optimismus, že se začíná něco dít, že se začínají evropské vlastenecké strany sjednocovat a že ta banda globalistická v čele tady s tou naší chátrou, že to za chvíličku nebude mít tak jednoduché. Jak to vypadá u nás, ne, protože o českém zastoupení tam nemluvil, jestli tam byl někdo z SPD nebo nebyl. Chtěl bych se prostě zeptat, co byste mi na to řekl, jak se k tomu vyjádří pan docent. Dobře, děkujem. Děkuji, budu poslouchat. Ano, naschledanou. Tak děkuji za ten dotaz, nemám dostatek informací, ale řekl bych to takhle jednoduše. Než se unést mýtem toho, že jsme všichni stejní, tak je dobrý národně se vyprofilovat, diskutovat otevřeně o národních zájmech, což doufám, že v tom Rumunsku takhle proběhlo, protože to je nejlepší způsob se sjednocení. Nikoliv, že řekneme, jak je v té preambuli, dneska se k ní těžko dohledáme, ale v základní preambuli Evropské unie posunout rozhodování co nejblíže k občanům. To přece vůbec neplatí, to už je smích a už je to staženo dokonce z toho. Už jsem to nenašel, já jsem to rád citoval, někde to mám na svém blogu. No, takže rozhodně souhlasím, musíme se nejdříve národně vyprofilovat, definovat čitelně své zájmy i vůči ostatním zemím kolem, i z hlediska světové situace a pak se o tom pojďme bavit jako rovný s rovným, jak říkával Mahler. Jo? To je poctivá cesta. Tak, a ne, aby si silnější řešili problémy na úkor slabších. To ne, to není Evropská unie. Neměla by být. Tak. Ne, to je rozpad, to je konec. Ano, přesně tak říkám, taková by měla být, ale neplatí to. To, co tam je teď, tak to je jenom jediný cíl, a to je zničení evropské civilizace. Pane docente, jdeme dál. Dobrý den. Kde jsou, pane docente, podle vás kořeny rusofobie na Ukrajině, zejména u Ukrajinců ze západní Ukrajiny, a to neuvěřitelné, ta neuvěřitelná nenávist k Rusům, ptá se Mirek. Kde jsou kořeny té nenávisti? No, takhle, to se mě ptáte na věci, kde nejsou specialista. Já můžu na to říct svůj názor. Zatím si nestojím pevně. Jo? Je možný tady tohle říct, jako takhle ve vašem rádiu. Asi jo, že jo? Je tady říct možno všechno. No jo, ale toto není můj pevný názor. Jo? Jsou věci, které tvrdím a to, co jsem dotýka říkal. Já si myslím, že tam se hraje strašně složitá hra. A dokonce si ní není namočeno Rusko třeba. Podívejte, nejnapojatější vztahy jsou mezi Ruskem a Polskem po jednak to bylo několik invazí Polska do Ruska, že jo, to je Ivan Susanin, který zavedl do Bažin a tak dále. Ano. To je historicky. Pak je to ten Budiony a Stalin, který šli a tam je ten varšavský zázrak. Jo? Ano, varšavský zázrak s lodičkama. Ano, to jsou všechno věci, které do dneška jsou. Pak je to za co vás chtějí zavřít. Jo? To je absurdní, než když se objevují nový. Prostě tady soud vydal precedens, když to řeknu takhle, a to je potřeba, aby zaznělo, soud vydal precedens, že soud má právo na to ignorovat vědecké diskuze. No to je něco absurdního, že se soud povyšuje nad
nad právo těch, kteří ho nechali vystudovat jako soudce. Jo? Chápeme tuto absurditu toho rozsudku, jo? Že ten soudce se tím rozsudkem povýšil nad svoje vzdělání, že on se povýšil na ty, kteří mu to vzdělání dali. To je to nejabsurdnější nad tím vaším rozsudkem. To je něco šíleného. No, to je totalita jak vyšitá. A proti tomu je potřeba mobilizovat. Ale tomu se ještě dostaneme při jiných příležitostech, ne v tom rámci tohle přenosu. To je ten soudce z blbosti, nekvalifikovanosti, nedostudování, nekvalitního studia udělal rozsudek, který zakládá takové oslabení soudcovského stavu, že on si to vůbec nedomyslel. Jo? Rozumíme si to aspoň trochu. Nechci tohle, ale protože mě to šokovalo, tohle rozhodnutí. Jo? Kdy ten soudce zapřel do oblasti, kde znehodnotil to právní postavení toho soudce, kdybych to ještě vzal hodně do minula, tak první univerzity vznikaly v Uzbekistánu na té hedvábné stezce a tam byl ten soudce z lidu, ten Hodža Nasreddin, jo, který bez ohledu na majetku vyhrával ty spory. A oni to zhodili pod to 7. století. Jo, to je pod tím a to každý právník ví dneska. A teď bude buď to sloužit té moci, nebo ne. O tom to je. No, ještě není, ještě sice ten rozsudek je pravomocný, nicméně se budeme odvolávat reálno. Tak, ne, to bude ještě, ale on zhodil, to je 7. století, teďka je, on 13 let zhodil úroveň soudu po tuto úroveň. V tom Uzbekistánu si nikdo netroufl polemizovat s tím Hodžou Nasreddinem, jo? Já ho znám taky, ty jeho zkazky, ty jeho rozsudky. Šilný, k čemu tady došlo. Ta Česká republika momentálně díky této vládě se stala rozjezdem těch největších prasáren, které tady byly, které jsou srovnatelné s nástupem fašismu. Oni jsou podlejší, jsou z pozice malého státu, který nemá tu šanci obsadit Porúří a podobně, ale dělá to podlejší dosazenou garniturou a doložitelně dosazenou. Možná a je to ještě o to horší, že to dělá na příkaz a dělá to vlastním občanům. No, takže se vlastní občané musí bránit a týká se to i těch 12-letých, 14-letých a tak dále. I už ti by si to měli začít uvědomovat. Ano, to by v různé podobě. Hlavně tím, že by měli mít úctu, aby poznávali dějiny své země, dějiny Česká, aby když chodí do té školy, aby to nestudovali s odporem, aby to studovali s afinitou, aby si uvědomili, jaké osobnosti jsme tady měli. Tady to začíná. Já se k ním fakt obracím a obracím se prostřednictvím jejich rodičů a jejich prarodičů. Toto je naše obrana. My nemáme jinou obranu. Buď to v tom, nebo i zvítězíme, nebo ne. Přesně tak. Pane docente, lepší závěrečná slova jsme si nemohli my, jsme vás poslouchali s velkým napětím. Tak už nám to skončilo, protože máme 9. hodinu. Já vám moc děkuju, že jste si i na dovolené na nás udělal čas, bylo to velmi výborné povídání. Jak jste sám slyšel, omlouvám se všem, na které se nedostalo, protože těch SMSek přišlo strašně moc, že bychom tady seděli při jejich odpovídání ještě aspoň hodinu nebo hodinu a půl. Takže je mi líto. A já, pane docente, určitě zavolám dřív, než to bylo teďka, abychom si zase udělali takhle příjemný večer. Děkuji vám moc a přeju krásnou dovolenou. Kdo mě to pošle přes Facebook, tak mu odpovím, no, na všechno. Jo? Tak ano. Taky. Nenechte si rušit, ale já jsem fakt optimista, hezky spaní, všechno dopadne dobře, máme na to. Máme na to jako národ a i v tom SPD jsou fantastický lidi a já se o tom znovu a znovu přesvědčuji. Já taky. Takže dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání se skvělým docentem Valenčíkem všechno. Já se s vámi taky loučím a protože dneska je čtvrtek, takže zítra se neuslyšíme, uslyšíme se až v neděli při mém obvyklém čtení. Znova upozorňuji, že bude od 19 hodin další část toho mého nového cyklu
námořní objevy a mořeplavci. Je to velice zajímavé, aspoň pro mě, ta práce na tom. Takže do té doby se s vámi loučím a loučím se i s docentem Valenčíkem a se všemi vámi posluchači. Přeji vám všem dobrou noc. Dobrou.